Strana 27, cvičení 2: Přečteme si zadání: Doplňte správné jednotky. Tak k tomu já si vezmu ještě jednou tu tabulku a jdeme vyhledávat ty jednotky. 12 hodin rovná se 720 čeho. Jak já tohle zjistím? No, tak já zkusím těch 720 neznámých jednotek rozdělit na 12 částí a uvidíme. Takže to máme 720 děleno 12. Tak 72 děleno 12, to je 6x, 6x, je 12 a 0, 1 při přípočtu 0, 0 k tomu. 60. Hodina čeho má 60 minut. Takže to bude 720 minut. 5 hodin rovná se 18 tisíc čeho. Aha, takže zase to musím rozdělit. Takže 18 tisíc děleno 5. Tak to máme. 18 děleno 5, to je 3. 3 x 5, 15. A tady 3. 30 děleno 5, 6 a tadyhle ještě potom se píšeme další dvě nuly, takže to bude 3600, trošku jsem to tady ošulil. A čeho má hodina 3600 sekund? Takže sekund, tak 3600 sekund rovná se 1, aha, tak to nám měli dát předtím, to je jasné. Takže to je 1 hodina, a 3600 sekund rovná se 60, tak když ty nuly takhle pokrátím, 360 děleno 6, to je 60, no takže to jsou minuty. Minut, tak, to je úvodní část, no a jako tradičně, tady do té druhé části se pokuste, tu pokuste se vyřešit sami. Tak, přerušte si video. Máte hotovo. Tak jak jste to dokázali, 36 měsíců, 3, no tak to je jasné, když to vidělím třemi, dostávám 12 a čeho je? 12 v roce 2 měsíců, takže to je 3 roky. 3 roky. 504 dní rovná se 72 tak, jak jste to dělali? Viděli jste to a zjistili jste, že to, jsou, že to je 72 týdnů. 730 dní rovná se nepřestupný rok, dva roky. Když jste to viděli dvěma, dostali jste 365. No a 24 hodin rovná se 10. Nuly pryč, a už to tady máte dní. Tak, podíváme se, jestli to máme opravdu správně. Hlavně tady nahoře minuty, sekundy, hodiny, minuty, roky, týdnu, roky, dní. Tak, tohleto cvičení bylo zajímavé, trochu jsme si i započítali. No, šedesátková soustava není úplně tak lehká jako desítková.